můžeš. Dobrý den, vážení přátelé. Rád bych vás uvítal v ten dnešní krásný den. A chci vám říct, kde se vlastně nalézám. Takže je to v Praze, na ulici Americká, kde je kulturní den a kde jsou naši bulharský přátelé. Jsme Slované, jak my, tak Bulhaři a další evropské národy. A bohužel, co se týče politiky, tak pro nás není dvakrát příznivá. A proto si myslím, že tyto akce, co jsou na bázi přátelství, jsou dneska víc než důležité. Tato akce vlastně je dneska kvůli tomu, nebo proč jsme tady, je to kvůli tomu, že ohlášená akce Pochod Prahou byla z jistých důvodů zrušena. A aby to nebylo úplně lidem líteho, kteří třeba už byli připraveni na tu návštěvu Prahy a podívat se, tak proto aspoň takováhle malá náhrada. Dneska tady vystoupí bulharské soubory a já vám přeju příjemný poslech a příjemnou zábavu. Mějte se hezky.
Thank you.
Oh,
para Jirka bude teďka mluvit. No, to je nějaký chaos. Bude se něco dít, tak bude se něco dít. Yeah.